Tak pojďte do toho. Na Brahladý ploše na hřišti právě teď ukázka Musada a 4. brigáda rychlého nasazení jenom pro vás. Je to hodně rychlý teda. Jako tam si myslím, abych se prát nechtěl. Tohle to vydáme ukázka Musada a to je 4. brigáda rychlýho nasazení. Pokud byste měli chuť dát se k armádě, tak tady místě byste taky podstoupili. Sami vidíte, že kluci nejsou žádný hodná záhádka. Tak tedy vám 4. brigáda rychlého nasazení ukazuje
jak se má padat, aby se vám nic nestalo. To je takzvaná ukázka pádů. Ano, tak to bylo úplně všechno. Zatleskněte čtvrtý brigádě rychlýho nasazení, který vám ukázali ukázku Musada, likvidace strážního, techniky se zbraní a taky pády. Gotta do is stay.